Kapitola, sčítání 7, plus, odčítání 13 minus, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla. Tak ano, jsem na 13. Pomocí očítání se chci dostat na devítku, ale musím se zastavit na desíce. Ukážeme si to na číselné ose. Jsem na 13. A chci se dostat na devítku, ale musím se zastavit na desíce. Tak, jsem na třináce a běžím k desítce, tam se zastavím. O kolik se vrátím? O tři se vrátím, am jsem si odpočal a ještě se mám dostat až k devítce a to mi stačí jeden skok, čili... 13 minus 3 rovná se 10 minus 1 rovná se 9. A když si to tak prohlížím, tak já tohle to vlastně mohu sloučit a mohu to skočit na jednou. 13 minus 4 rovná se 9. Fajn, to je odčítání s rozkladem, vrátíme se do příkladu a tady si to zapíšeme. Takže jak jsme postupovali od 13 k 9 přes desítku? 13 minus 3 a jsme na 10 a ještě minus 1 a jsme na 9. Jednoduché příklady, ten zbytek zvládnete sami.